Vážená komise, milí posluchači, jmenuji se Johana Gladišová a jsem studentkou gymnázia v Brně Řečkovicích. Dnes nám chtěla představit svou práci v rámci středoškolské odborné činnosti na téma dopad vládní nařízení při první vlně pandemie COVID-19 na ekonomiky vybraných států. Tato práce spadá do oboru číslo 13 ekonomika a řízení. Na světě je spíš osoba, kterou by alespoň částečně nezasáhla probíhající pandemie COVID-19. Na začátku roku 2020, kdy pandemie začala, se lidé začali ptát, jaký dopad to bude mít na naši ekonomiku. A právě na tu otázku jsem se pokusila zapovědět svou prací. Za cíle práce jsem se zvolila vymezit pojmy související s makroekonomií a s problematikou šíření viru způsobující onemocnění COVID-19. Dále jsem se brala 4 státy a popsala jejich ekonomické situace v roce 2019, tedy před pandemií. Těmito státy jsou Švédsko, Japonsko, stát New York a Česká republika. Zvolala jsem se z důvodu jejich rozdílného přístupu k boji proti pandemii. Nadále jsem sepsala všechno nejzásadnější opatření přijaté v těchto státech za první půl rok roku 2020, tedy za první vlnu pandemie. Sledované státy jsem porovnala ve sledovaných parametrech, které budou dále definovat této prezentace, a změnit tyto parametry za rok 2020 jsem se pokusila odůvodnit přijatými nařízeními. Zde můžete nějak se nákaza šířila ve světě. Mapy ukazují počet potvrzených případů na milion obyvatel už 11. měsíci, únoru, dubnu a červnu. Můžete se dobře všimnout, jak se nákaza šířila nejdříve z čínského Wuhanu do Evropy, Severní Ameriky a následně do Jižní Ameriky. Celá situace byla za pandemii prohlášena 11. března u World Health Organization. Sledované parametry, které jsem zmiňovala na začátku této prezentace, byly velmi důležitým aspektem mé práce. Musela jsem zvolit takové, které byly dostupné u všech států a které umožňovaly vhodné srovnání. A těmito parametry jsou hrubý domácí produkt, státní dluh pro zemědělku HDP a míra zaměstnanosti. Tato tabulka srovnává sledované státy právě těchto parametrech za rok 2019. Udává tedy HDP v miliardách dolarů, míru nezaměstnanosti, státní dluh pro zemědělku HDP a státní dluh přepočítán na miliardy dolarů. Vysoký státní dluh Japonska či vysoká míra nezaměstnanosti ve Švédsku a jistě nepřekvapí, ale ostatní státy se těchto dvou parametrech již moc nelišily. Následně jsem tady sepsala všechno nejzásadnější opatření přijata v těchto státech za první půl rok roku 2020. Zde můžete vidět například, jak málo nařízení přijali v Japonsku oproti New Yorku a USA. Tabulky obsahují události jako například první infekci či první úmrtí. Nyní bych chtěla stručně objasnit postup jednotlivých států v boji proti pandemii. Ve Švédsku plošně nezaměli vůbec nic. Zvolili strategii zvaného promořování, kde věřili, že pokud se dobře nebudou bránit, nakonec ustoupí sám. Spousta švédských obyvatel ale i přesto zavadila home office a tudíž švédská vláda přišla s návrhem tzv. Krátkodobého propouštění, kde pokud zaměstnavatel zkrátil zaměstnance jeho pracovní dobu o polovinu a tudíž jeho plat, centrální vláda vyplácela zaměstnanci až 46% jeho původního platu a tudíž zaměstnanec pobíral za méně odpracovaných hodin až 90% svého platu. Japonsko zavřelo na jeden měsíc školy a to bylo jedno z pouhých dvou zásadních opatření, která přijali. Tím druhým bylo odložení letních olympijských her v Tokiu na rok 2021. Japonská vláda zavedla kampaň Go to Travel, která umožňovala až 50% slevy japonským rezidentům na výhodu cestování. Tím chtěla podpořit obyvatele, aby alespoň částečně kompenzovali ztráty z nízkého turismu. V New Yorku v České republice nastalo kompletní uzavření společnosti, takzvaný lockdown. Jednalo se o uzavření podniků, plošnou karanténu a zákaz shromažďování. Avšak malá informovanost obyvatel v České republice a zdánlivě náhodný postup vlády vedl k větším počtu nakažených. Na podporu obyvatel vznikl v USA program CARES, neboli zákon o podporách, a v České republice programy Antivirus A, Antivirus B či další. Všechny tyto programy měly finančně pomoci firmám, osobám a podnikům postižení pandemii. Na tomto grafu můžete vidět index přísnosti vládních opatření neboli index striktnosti. Ten počítá zhruba Oxfordská univerzita a zahrnuje kategorie jako uzavření škol, podniků, plošnou karanténu či zákaz shromažďování. Graf sleduje období od 22. ledna po 30. červen a na rozdíl od Spojených států, Švédska a Japonska, která jsou nejpřísnější opatření držela konstantně dlouho po docela dlouhou dobu, Česká republika v březnu zavedla velmi rychle velmi přísná opatření, která poměrně brzo zase začala rozvolňovat. To se později projevilo jako možná chyba vlády, která nazvala se mnohem větší druhou vlnu pandemie. Nás také překvapí vysoká hodnota švédského indexu, přestože se jich
nařízení zdále být nejměkčí. To bylo způsobené uzavřením hranic v březnu a zpřísněním tohoto opatření v dubnu. V grafu sledují celé Spojené státy americké z důvodu nedostatku dat o státu New York. Na to navazují následující dva grafy. Graf vlevo ukazuje počet potvrzených případů a graf vlevo vpravo počet obětí. Oba na milion obyvatel. Oba také sledují celý rok 2020 a tudíž i druhou vlnu pandemie. A můžete si všimnout, že první vlna pandemie, kterou se domnívala své práce, byla oproti té druhé skoro zanedbatelná. Co je zajímavé, je to, že přestože druhá vlna byla ve všech třech státech prokazatelně větší v počtu potvrzených případů, počtu obětí byla ve Spojených státech, Sovětsku a Japonsku stejná či menší. Naopak křivka obětí České republiky kopíruje křivku potvrzených případů. To bylo nejspíše způsobeno tím, že všechny ostatní státy byly na druhou vlnu mnohem lépe připravené. Následující tabulka srovnává státy ve sledovaných parametrech zahrnující do konce 2020. Změna státního dluhu v procentech je v procentech půl peněžní částky představující státní dluh v roce 2019. Pokles HDP způsobila větší nezaměstnanost, uzavření podniků a pokles turismu. Nárost státního dluhu poté přišel kvůli nízkému příjmu z daní a finanční podpoře. Logicky se to předpokládá, že čím přísnější vládní opatření, tím větší pokles HDP a větší nárost státního dluhu. To lze dobře poznat u státu New York, ale především u České republiky. Následující graf ukazuje růst HDP v procentech ku předchozímu čtvrtletí. Největší a nejvíce náhlých změn se můžeme všimnout u státu New York v druhém a třetím čtvrtletí roku 2020. To je způsobené větší flexibilitou a pružností amerického trhu práce, kde mají například kratší povinný lhůtu či menší odstupné než v ostatních státech. A tento graf ukazuje měsíční růst nezaměstnanosti za celý rok 2020, kde se můžeme znovu největší změn všimnout u státu New York. To je způsobené již zmíněnou flexibilitou amerického trhu práce. Při hledání, při řešení pandemie a při jeho hodnocení narážíme na 3 až 4 zásadní problémy. První je, že každé opatření, nařízení či omezení má své náklady, či ekonomické, společenské či zdravotní. Největší chybou vlád, především České republiky a státu New York, bylo to, že ta opatření přijímala s ohledem pouze na jeden cíl, snížit počet nakažených. A tudíž se neohlížejí na náklady, které jejich konání způsobí v ekonomické, společenské či dokonce nepřímé zdravotní situaci. Druhým problémem byla práce se necelými, zavádějícími či dokonce manipulovanými daty. Například guvernér Andrew Cuomo, guvernér státu New York, byl v roce 2021 obviněn z manipulování dat o obětích v pečovatelských dobech. Aby podpořil svůj postup v boji proti pandemii, údajně zveřejňoval pouze 2/3 opravdových obětí. Třetím problémem jsou chybějící predikce celé situace, které by pomohly rozhodování o budoucích přijatých nařízení. Ty v novivených státech pouze částečně vytvářela Japonsko. A čtvrtým posledním problémem jsou chybějící krizové plány vlád. Tento problém ale považuje za potenciální, protože není prokazatelné, na co vláda řídila či neřídila nějakým krizovým plánem. Na závěr bych chtěla říct, že všechny vytyčené cíle práce jsou splněla a to, že se ohledňovala pouze první vlnu pandemie roku 2020, nechává prostor pro budoucí i potenciální rozvoj tématu. Například, až pandemie pomine, lze srovnat sledované parametry v různých státech za rok 2019 a za rok, kdy pandemie opravdu skončí. A na závěr chtěla poděkovat inženýru Celence Dřínovské a inženýru Danu Hrodišovi CFA za cenné rané připomínky a za odborné vedení mé práce. Také bych chtěla poděkovat magistru Janu Říhovi a jako Akaši San za pomoc při hledání a překladu citačních zdrojů. A jen děkuji vám za pozornost.